Čau lidi, vítám vás u prvního videa na YouTube channelu Pán Skořápka. Dneska jsme dobili $16, necelých 1593 a budeme dělat nějaký betlíčky. Takže vytvoříme si první. Co bychom tam dali za bednu? Kámo, co bychom tam dali? Co bychom tam dali za Já bych začal něčím jako víš co, dal bych sem třeba 4 nějaký jako levný a pak jednu jako větší, víš co, ať to není zas takovej, víš co, speedrun. OK. Takže To bych tam 4 arény, kámo, 4 arény. 4. A nahoře by jsem dal, kámo, jednu Mid? M-ku, M-ku. tu modrou, yes. OK. Takže takhle Kámo, first, jo. yes, za mě exclusive dropy, to je jasný. Exclusive dropy s botama 2v2. Jo. Ale dvojky, yes, 2v2. yes. Tak pojď první battle $7. A co kam? Tčka. CT. CTčka taky jsem nešíloval. No, kam? Takže... Pojď. No, dobrý. OK. Je mě moc teda. První vedla. Druhá vedla. No, lepší. Lepší pro vás. To je tak na stejno. OK. Dobrý, tak vyrovnaný bych řekl. OK. X-ray. No. Předposlední. No. Ta se rozhodne, pojď bro. A poslední. Dobrý drop. No, dobrý. Zachránil to. Tady OK. Bender to zachránil. Bender. No, ale nezaplatil to ani ho. Jakoby. Disprofit? Nevadí. Okay. Ale... To nějaký pička, já prodám, vole, tady všechny skinečka. Už máš tak na upgrade, kámo. 3,45 dolarů. OK. Upgradíček. 12. Takže další petlí. Another one. Head case. OK, 12, 3, je to 32, jo. Tak pojď, kámo. Co tady třeba padá tady, kámo? Kdyby se jako bys mu tam poslal ve velkým. Na medu. Jako Prince Streamek třeba. Takovýhle. Jo. Tak můžeš tam poslat, že jo? Jednu na konci. 7. Ještě. Ta arena moc teda jako nedala. Nedá, no, ještě tam je za 40 centů, když si jdeš níž New to Town. Tam OK, 5, tak taky 5 zase, a přesuně, yes. Zase je Yes. úplně stejný setup. 2v2, kámo. Boom. $9. Co? Zkusíme to, kámo. Tak jo, tak Tčka. Tčka půjdu. Pojď proti sobě Thanose, ten mě už tolikrát oskemoval. Ale kámo, dobrý první půl. On proti sobě Bendra, kámo, tento předtím toto. OK, ale ty jsi vytáhl teďka 2krát dobrý věci. V pohodě, může to být horší. Kámo. To bylo pěkný. Nevytáhl nikdo nic. Poslední Bendra. Pojď. No, Easy. OK. Pak jsem $12. Tak to jo, no. $3 profit. Zase tam nechám to vypol. Okay. Tak, kolik zbývá? 8, 6. Tak já bych dal ten stejný battle, že bys dal ten stejný teďka. Akorát, že odeber jednu tu New to Town. Tam dáš jenom 4. Počkej, nejsou tady ještě. Samolepky úplně asi nechci. Nebo co je tady? No, Pickle Warrior. Anti-Rush. Co je v Anti-Rush? Pickle Warrior. No, tak to vůbec. 002, jo, tak dobrý. To asi, no dajte. Je to tam.
A pěkně all 4, nemáš na 5. Tak. Tak, krása, zbyde ti 1 cent. Tak a když nevyhráš. Tak zase úplně stejně, kámo. A teď, Zase bych dal tečka, yes. Ty nasypali. Tak pojď, bro, exclusive drop, exclusive, Ten jde vypadnout, to by bylo trošku hezký. vedeš. Trošku vedu oni. No. Zase kámo. No. A pojď teďka, ta co se počítá. Ještě za... On dostane za 22. Kámo. No nic. Tak to bohužel, no. Tak to... Ty vole. Takže upgrade time. Upgrade. Select all. Dvakrát. Lehký 2x za něco, ale ne takhle hnusnýho, kámo. 5x, bro, jsi crazy. Ne, 2x. Krásné. Select to nechci. To ne. No to asi nebude jako nic moc hezkýho teda, no. Zkusit tohle, kámo. A pak zkusit upgradeovat dál třeba. No, udělat nějaký streak. No. Takže máme vaničku takhle dolů hezky. Vaničku dolů. Tak pojď, bro. Okay. No. 45%. No fucking way. Tak to je. No fucking, přesně na druhou stranu, než to dal. No way. No. Takže tady za 7 eventových koníčů už. No, koupím jednu bedničku. Jednu arénu. Pojď, save mě, bro. Dej nějaký dobrý drop. Jako... No, UMP. Exclusive drop. Dobrý. Nějaký euro, ne? Cash. Skoro. Ještě jednu. A zkusím, kámo, tady z toho, co padne, tak půjde na upgrade. Tak. Toho v origami, jde na upgrade. Dobře, jde na upgrade. Na 5x na dolarový item? 17%. Deagle. Cítím to tady na tu stranu. Tam jo. Pěkně, yes. Já mám svůj tip, takže... OK, to mají tady. Jestli vyjde můj tip, tak kámo, budu smutný. No way. No. Zas nahoru. Dobrý, tak. No, tak. To bychom měli. Dneska se nepovedlo, no. Tak, snad příště to bude třeba trošku lepší, ty kokos. A upgradey snad něco dají. Takže zatím se s vámi loučíme a pápa u dalšího videa. Čego.